také dvě tlačítka, že to vyskrínuješ, ty vole. Takže tam mám ty kozy, nějaký další na nějakých 10 sekund, tak hnedka ve 3 sekundách, jak šéf, jsem zmáčkl, říkám, kurva, teď už to mám nejít vychytaný. Teď už to mám nejít vychytaný, tak jsem to zmáčkl. Takže zmáčknu prostě ten menu button a zamíkající button, zmáčknu to, víš, jak už jsou tam ty kozy 2 sekundy, takže už mi odpočítává čas, zmáčknu to a ta piča mě vyjede do menu. Ta piča, ten telefon debilně mě vyjel do menu, takže když jsem najedla ty kozy, tak byly zase pryč. Tohle je prostě destruktivní program, který tě chce úplně zničit. Prostě zničit tě chce, který prostě je na kluky, aby tě jen provokovali, a když já jsem plej debil a neumím ty vyskrínovat, tak vole mě netvrďte, že to neskrínuje, prostě to nevalí. Seru na to, seru, no ale dámy a pánové, to není konec, seru na hajzlu a většinou seru s telefonem, no. A teďka tam klikám takhle a teď tam mám nějakou tu zprávu, neumím s tím, tam hejbeš doleva doprava, nebo tam je napsaný dvakrát zmáčkni. Tak dámy a pánové, sedím a dvakrát jsem to zmáčkl a najednou seru a ta piča mě vyfotila jak seru. A teď jsem chytl úplně psycho. Říkám, ty pičo, ono to poslalo teďka všem jak seru. No mě také ze spoda, jak tam mám pupek a seru. Říkám, no tak to je v piči, dámy a pánové, máme mrdlo. Začnu mě bušit srdce, říkám, ty vlastně jsem se vyfotil jak seru. Říkám, já jsem se vyfotil jak seru a poslal jsem to 500 lidem. No a mi to tam najelo rovnou do fotky, hnedka do focení, vyfotilo mě jak to seru a říkám, a jsou piči. Říkám, a je to hotovo. Říkám, je to v prdeli, všichni uvidí jak seru. Říkám, tak to si děláš prdel. Už jsem přemýšlel, že zdrhám do zahraničí, nežiju tady nikdy už, hotovo, kariéra v prdeli. Dvakrát jsem zmáčkal jako pičovinu a hned mě to fotilo, ne? Hned se tam vidím jak seru, říkám, to si děláš prdel ze mě, ty vole. Tak říkám, ty vole, tak co budu dělat teďka? Tak jsem tam rychle začal najíždět do nějakých věcí. Říkám, ty vole, snad jsem to neposlal někomu. Protože jsem si od včera přidal nějak 500 lidí. Říkám, ty vole, teď jsem to tam dal na nějakou zeď debilní. Jak tam sedím se špekem venku a kadím, tak se odpráším a zdrhám na kubu, ty vole. A budu tam žrát banány, dokud mi nemrdne. Protože dámy a pánové, mě málem mrdlo. Pak mě došlo, že jsem to vůbec nevyfotil. Že to jenom na mě vyjelo. Jakoby ten foťák. A fakt jsem se málem posral. Hej dámy a pánové, já jsem se málem posral, ty vole. Já jsem se fakt málem posral. A pak sedím znova tady u počítače na hej bez trika a zase. Klikněte dvakrát, zase jsem to zmáčkl a zase mě to fotí ta piča, zase mě to fotí. Takže dámy a pánové, je to zasraná aplikace, kde chcou vidět, kde tě holky chcou provokovat, což se mi líbí, ale mohli to tam dát aspoň na 30 sekund. Plus, mě to nemusí fotit. A teď jsem kadil znova před chvílou a ležel ten telefon na zemi. Představ si, jak ten telefon leží na zemi a já jsem se na něj podíval. Byl jsem nahej, takže mi trošku visely koule, takový, že bys na ně mohl zazvonit. Já jsem se na něj takhle podíval, na ten telefon, na tu kameru přední. Prostě máš pocit, že tě to furt sleduje. Dámy a pánové, přeju vám krásný večer. Vítejte na channelu, mám vás rád. Jste se zasmáli hnedka ze začátku. Jmenuju se tam Fatty Pillow Reel. Jsem to opravdu já, takže nějaký cecky mi pošlite, jestli chcete, abych vyhodil ten telefon a... Vítejte na channelu.